Podívejte se, jak je na Zlínsku hezky, ale to nestačí. 90% vysokoškoláků se z Prahy zpět na Zlínsko nevrátí a to je chyba. Potřebujeme práci pro mladé a vzdělané lidi. Máme na co navazovat. Tomáš Baťa založil prosperitu tohoto kraje plného chytrých a pracovitých lidí. Chci, aby ze Zlínska byl opět podnikatelský ráj republiky, tak jako byl za Bati. Na Zlínsku jen nepaseme ovce a nechodíme do sklípku. Jsme i moderní kraj. Chceme pro mladé lidi kvalifikovanou a dobře placenou práci. Cestou k tomu je vzdělání. Uherské Hradiště bylo založeno jako pevnost proti agresivním nájezdníkům z východu. Chtěl bych, aby se dnes stalo spíše pevností proti socialistům a jejich kamarádům z východu. Tady v Uherském Hradišti byla po roce 48 věznice a komunistická mučírna s nechválně proslulým Alojzem Grebeníčkem. Je příliš brzy na to, abychom 20 let po revoluci začínali zapomínat. Tak tady jsem maturoval. První životní zkušenosti, první lásky, první sex. A teď záleží jen na vás, zda budeme první i ve volbách.